Jednou jsem takhle v práci čuměl z okna a zastřeklo se mi po Kalifornii. Jak asi vypadá Hollywood a co se tam změnilo. A tak udřený jak kůň jsem si vzal dovolenou a jel. Už si vemete mě do Hollywoodu. OK, tak jedem teda. Nej tak rychle, OK. Je trochu zpomal. Já si to nahoru do kopce, OK. No jo, no. A už jsme na cestě. Ježišmarja. V roce 1975 vstupný do Universal Studios byl 2 dolary. Dneska, jak tady vidíte, je pravděpodobně 80, jestli ne víc. Tak tohle byl Hollywood pro turisty. A teď je Hollywood pro nás, co jsme se sem nastěhovali před 50 lety. A tahle ulice se jmenuje Monroe. A hodně Čechů bydlo tady ze začátku, než jsme se zase rozešli po celém Los Angeles. Teď už to nebydlí ani jeden, ale ty, co tady bydleli před 50 lety, mají na tuhle ulici opravdu vzpomínky. Originál pravý Hollywood není samostatné město, a jenom část Los Angeles a padá pod jeho správu. Ale je to obrázek, jak Hollywood opravdu vypadá. A ne studia, ale tak, jak lidi žijou. No, některé ulice jsou lepší, některé horší, ale tohle je ten pravý Hollywood. Tohle už je West Hollywood, samostatné město se svojí radnicí, policií a nemá s Hollywoodem nic společného. Ani nemá co kecat do hvězd na hollywoodském chodníku. Další samostatné město je North Hollywood, severní Hollywood. A ani v tom jednom v Hollywoodu, tak jsou tady nějaký studia, ale ne moc. A většina jich je v Burbank, do kterého se jede právě po téhle freeway. To je jedna z nejstarších, stará Hollywood freeway. Byla úzká jedna lajna a za léta a léta vždycky přidával jednu lajnu a další co.
ještě jedna průjížďka po Hollywoodu s původním komentářem. Co blbne tenhle ten? Co jste doleva? Right there. Co ta ženská tam dělá za ní? You think they're going to let you through? Uh-huh. To je pitomá. Just squeeze away. A ty co nabourá. Blbák. Why didn't you go over here and make a left turn on the light? Město je. To se změnilo, vej, tady. OK. No, OK. I see you. No, ty mají těžký prdele, myslím. Jsou ty arménský, ty. Tady jsme zatočili na jednu z nejdelších ulic v Los Angeles, to Western Avenue. A je pravděpodobně 70 až 80 km dlouhá bez přerušení. To se dopadlo, ten Hollywood. Because this is the real Hollywood here. Across the street, the JCD, that's where Zodis used to be, right? The Zodis, yeah, right. Where? Across the street there? No, that on wasn't the left side. Zodis is coming up on the left side. Už je tohle jedno opustí, a tam ty druhý už nepouští. Why not? What for? Pojď, to tě předjede ještě. Just jeď, máš zelenou, budeš tady stát do rána. Ani se mi nechce věřit, jak jsem byl tenkrát ukecaný. Hey, calm down, I'm going. Takže jsem naučil rodinu rozumět dobře česky. Tuhle fotku jsem fotil asi v roce 1972, kdy downtown měl ještě jenom pár vysokých baráků a tady Hollywood, myslím, měl ještě studio, Paramount tam dole. A jinak je to ještě už k nepoznání, co teď. No a pak zase znova zpátky do práce.